Dámy a pánové, milé kolegyně a kolegové, námětem mé dnešní přednášky, mám-li to tak nazvat, je křesťanství a filozofie. Křesťanství je nějaké náboženství. A náboženství obecně můžeme chápat jako vědomí lidského vztahu k Bohu. Anebo k bohům eventuálně v pohanství. Nějakému řádu, který stojí nad člověkem. Křesťanství je tedy také určitě zvláštní náboženství. A v čem je jeho zvláštnost? Zvláštnost je v jeho zdroji. Zdrojem křesťanské víry je boží zjevení, obsažené v posvátných knihách křesťanství, tedy v písmu starého a nového zákona, a podle katolického pojetí také v církevní tradici. Tedy ten zdroj toho zjevení. To je to zvláštní na křesťanství. A jde teď o to, co tím slovem zjevení, to je technický termín, co tím slovem zjevení máme rozumět. Všeobecně tedy křesťanská tradice rozumí slovem zjevení nějakou boží mluvu, nějaké boží sdělení, adresované lidstvu. Ale Bůh se neobrací většinou k lidstvu přímo. On se k němu obrací ústy svých mluvčích, jimž se říká proroci. Těch proroků, jak víte, jsou 4 velcí, ve Starém zákoně 12 takzvaných malých. A ta historická řada těch proroků vrcholí prorokem par excellence, a to je sám Ježíš Kristus. Ježíš Kristus není jenom mluvčím boží, není jenom prorokem, je také knězem a králem, ale z toho hlediska, které nás tady zajímá, je jedním z mluvčím, kterým se dovršuje a uzavírá boží zjevení. Jestliže tedy připustíme, že zjevení je nějaká boží mluva, kterou se Bůh obrací k lidem, k lidstvu, tak to znamená, a je to mluva člověku srozumitelná, mluva pronášená díky těm prostředníkům, těm prorokům, lidským jazykem, tak nelze jinak, než že to zjevení se skládá z nějakých vět. Věty jsou ty základní jednotky jazykové, kterým předáváme ostatním nějaké sdělení. A to platí také o tom zvláštním případu zjevení božího. I to zjevení se sestává z nějakých vět. A protože se větám říká latinsky propozice, v pozdní latině tedy se to ustálilo, tento termín, tak tomu pojetí zjevení, které jsem právě vyložil, tak tomu se říká propoziční zjevení, propoziční nauka o zjevení nebo propoziční pojetí sdělení. Křesťan se vyznačuje tím, že to zjevení, ty věty, že přijímá za své a považuje za pravdivé. A když to činí, tak říkáme, že věří. Víra spočívá podle teologů právě v tom, že ta sdělení, z nich se stává to boží sdělení, a která vznikala teda v historicky dlouhé době, takže tomu jejímu komplexu, tomu celku věří, že je přijímá za své. Dobrá, ale je tady ještě jedna otázka, a to je otázka velmi důležitá. Kde je motiv té křesťanské víry? Motiv té pohnutka česky. Co je pro toho věřícího pohnutkou, že věří? No, odpověď není složitá. Pohnutkou je, že ta sdělení, z nich se stává, tedy boží zjevení, že pocházejí od Boha, to je od bytosti, která je vševědoucí a pravdomluvná. Vždycky věříme tomu, například u soudu, když soudce se rozhoduje, zda má nějakému svědkovi uvěřit nebo ne, no tak zkoumá za prvé, jestli přitom byl
při tom, o čem svědčí, jestli to opravdu jako měl příležitost poznat a nevymýšlí si třeba. A za druhé, jestli to také chce popravdě vypovědět, jestli se to nekřižuje třeba s nějakými jeho sobeckými zájmy a tak dále. Ale když jsou splněny tyhle ty dvě podmínky, že ten soudce ví, že ten člověk přitom byl, ten svědek přitom byl, že měl možnost s tím, o čem svědčí, se seznámit a nemá zájem mluvit nepravdu, no pak ovšem tomu svědkovi uvěří. A tady ta křesťanská víra není totožná s tím, ona je něco víc než toto. Ale její základ je také v tomto. Věřící přijímá obsah Božího zjevení za svůj. Dobrá, tak tohle to jsou celkem známé věci a teď ale přijdou takové věci méně známé. Tahle ta propoziční teorie zjevení, jak jsem se ji pokusil v takové stručnosti, jak si vám přiblížit, ta byla jedinou teorií zjevení, která byla v křesťanství rozšířena až asi do roku 1800. A proto ani neměla v té starší době jména, protože byla jedinou. Kdy dáváme jména? Jména dáváme třeba lidem, abychom jednoho člověka rozeznali od druhého. Že jo? Kdybychom se na nějakém ostrově stýkali jenom s jedním člověkem, tak bychom neměli ani důvodu mu vlastně dávat nějaké jméno. Že? Podobně je tomu s touhletou v té starší době, že byla jediná tato teorie a proto vlastně neměla název. Ten název propoziční teorie je velmi mladý. Vznikl až v druhé polovině minulého století. Ale na tom nezáleží. On vystihuje, oč v té klasické křesťanské teorii zjevení jde. Dobře. A říkal jsem, že asi až do roku 1800, vidíte. A najednou po tom roce 1800, jako by ta starší teorie najednou nestačila a vzniká jedna nová teorie zjevení po druhé. Dochází přímo k jakési inflaci. A ta inflace, abych tak řekl, dosud se neuklidnila. Stále vznikají nové a nové teorie zjevení. A tady vzniká teda problém, proč? Co je tím důvodem, že to, co bylo 1800 bez rozpaků přijímáno, najednou není, ale dají se za to náhradní řešení, jiná řešení. No, abychom tomu porozuměli, tak si musíme povšimnout, že v té klasické teorii zjevení se skrývá jakýsi háček. Já jsem říkal, že pohnutkou, proč křesťan zjevení věří, je pravdomluvnost a vševědoucnost Boží. Jenže to předpokládá existenci Boží. A tu se musíme teda ptát, odkud víme o existenci Boží. Kdyby někdo řekl, v Boha také pouze věříme, tak by to narazilo na nesnás. Že bychom se totiž dopouštěli takzvaného logického, v logice se tomu říká kruh, cirkulus. Já vám hned vysvětlím, o co jde. Představte si, že na otázku, proč věří v Boha, proč věří v existenci Boží, křesťan odpověděl, protože je to obsaženo ve zjevení. A já zjevení věřím. Tak já věřím zjevení a když se zeptáme, proč tomu zjevení věří, tak odpoví zase, protože věřím tomu, co v tom zjevení je obsaženo. Čili to věření odůvodňuje zase věřením. A v tom spočívá teda tak populárně jako řečeno ten kruh. Čili jestliže má křesťan odůvodnit svou víru, tak musí její předpoklad, její motiv, totiž existenci Boha, odůvodnit jinak než vírou. A jak jinak? Odkud? Která věda se takovými věcmi zabývá? Z filozofie. A tady rázem vidíme, proč má filozofie pro víru a pro teologii tak zásadní význam. Protože ona
filozofie zajišťuje sám myšlenkový předpoklad víry, totiž existenci Boží. Tak to je zásadní věc a samozřejmě ten důkaz nemůže filozofie zajistit pouze ten důkaz, že ten důkaz náleží vždycky do určitého filozofického kontextu, do určitého filozofického systému. Ne v každé filozofické soustavě lze důkaz existence Boží provést. No, v nějaké materialistické soustavě, která vychází z předpokladu třeba, že není nic jiného než hmota, no tak samozřejmě to je triviální. Víte, samozřejmě, že v takovéhle soustavě musí to být soustava, která svými východisky myšlenkovými, svými principy ten důkaz umožňuje. No a v tom je, tady jsme u toho, že v tom je teda ten nesmírný význam filozofie jednak pro víru a potom také samozřejmě pro vědu víry, totiž pro teologii. A proto, když tady, v téhleté budově, ještě budovou teologické fakulty, je katedra filozofie, tak je to neodmyslitelné, nebo mělo by to být spíš neodmyslitelná samozřejmost. Protože bez filozofie té víry v tom klasickém smyslu, vycházíme-li z propoziční teorie zjevení, tedy není pro ní žádného logicky platného motivu. Tak tolik k této otázce. Ale teď ještě jsem vám zůstal dlužen odpověď na něco ještě takového, řekl bych, zajímavějšího. Proč najednou kolem toho roku 1800 ta teorie propoziční, proč najednou nestačí? Proč teologové a filozofové, křesťanští myslitelé vůbec, hledají nějaké jiné pojetí zjevení? No důvod je takový, že koncem 18. století vystoupili dva velice významní filozofové. Jeden působil v anglickém prostředí, byl to Scot původem a jmenoval se David Hume. Ten je starší David Hume. A ten druhý, o 9 let mladší, působil v Německu, přesněji v Prusku. Německo tehdy ještě jako takové neexistovalo. V Prusku působil na univerzitě v Královci a to byl Immanuel Kant. Immanuel Kant je o něco mladší, o 9 let mladší než Hume a také Huma přežil. Zemřel až roku 1804. A oba dva tihleti myslitelé, vysoce nadaní, hlubocí, vyšli se soustavami, velice promyšlenými soustavami, podle nichž důkaz existence Boží není možný. Oni netvrdili ani, že v těch důkazech, jak je znala dosavadní filozofie, že je v nich nějaká logická chyba. Ne, oni vycházeli z toho, že lidské poznávací schopnosti jsou takové, že něco takového, jako je důkaz existence Boží, že je principiálně mimo jejich dosah. A v tom základním, proč je to mimo jejich dosah, se oba dva shodovali. Bylo to v tom, že se domnívali, že lidské poznání je omezeno jenom na empirii, na to, co je smyslově dané, a že tuto empirii nelze překročit. Říkalo se také transcendovat. Transcendovat znamená překročit. A jestliže teda je taková je povaha lidského poznání, že to poznání je takto omezeno, no pak ovšem teda důkaz existence Boží není možný. A teď si musíte myslet, že oba dva to dílo obou těchto myslitelů mělo úžasný vliv. Rozšířilo se po celém tehdejším vzdělaném světě, to znamená prakticky v oblasti naší evropsko-americké civilizace, a vyvolalo takový dojem, že tihleti dva, a zejména Kant, že přinesli tak rozhodující vhledy do povahy lidského poznání,
že napříště už vůbec nějaký důkaz existence Boží není myslitelný. Oni vycházeli, ti, co takhle soudili, tak vycházeli z představy, že dějiny filozofie jsou něco podobného jako třeba dějiny astronomie. V dějinách a starší, starověká, středověká astronomie předpokládala třeba, že existují nějaké sféry, nebeské sféry, průhledné, křišťálově průhledné koule do sebe zasazené a v nich, že jsou oběžnice a tak dále. Věda astronomie po Koperníkovi a zejména po Galileovi prostě tyhle ty sféry škrtla. A tak, jako je škrtla v té astronomii a už se k ním astronomie nikdy nevrátila a také nevrátí, protože je to jednou odbyto, tak oni soudili, ti, co tak podlehli vlivu těch dvou velkých myslitelů, Kanta a Humea, tak se domnívali, že ty důkazy existence Boží jsou prostě dílem těchto mužů, vyvráceny s takovou vehemencí, že už se k nim lidstvo nikde nemůže vrátit. No a vyvozovali z toho důsledky. No ty důsledky jsou velmi závažné, víte, protože my víme, že celá křesťanská tradice spočívá na té propoziční teorii zjevení, pro kterou je existence Boží takzvanou nutnou, i když nedostatečnou podmínkou. Přesto, jak se lidově říká, nejede vlak podle té starší teorie dosavadní. No a teďko přijdou tihleti dva a to jejich dílo má takový ohlas. Tak co nastalo teďko? Co na to teda křesťanští myslitelé? Co na to křesťanský svět, na tuhleto situaci? No, byly možné dvě cesty. Dvě. Ta jedna spočívala v tom, že někteří se rozhodli, nebo usoudili, že ani ta Humeová, ani ta Kantová nauka není dostatečná, nedokazuje ve skutečnosti to, co pretenduje, co má ambici dokazovat, a že je tudíž nutno jí tedy vyvracet, obnovit tu tradiční křesťanskou filozofii, založenou na Aristotelovi, Platónovi, na stoicích, na novoplatonických a vrcholící v Tomáši Akvínském a jiných velkých myslitelích, že je třeba se k těmto pramenům vrátit a že když je hlouběji pronikneme, tak získáme, nebo získají oni dokonalé zbraně pro to, aby se s těmi závěry, které přinesli tito dva, Kant a Hume, aby se s nimi vyrovnali a mohli jít přes ně. Tak to je jedna cesta. A vy víte možná, že touto cestou šli hlavně myslitelé orientovaní katolicky a že také v téhle době kolem roku 1800 jsou první počátky toho, čemu se později dostalo názvu novotomismus, obnovená scholastika a tak dále. Plynulo to z těchto potřeb. Ale řekl bych, že skoro snad, aspoň kvantitativně, větší úspěch měla jiná cesta. A ta jiná cesta spočívala v tom, že tedy ti křesťanští myslitelé si řekli, s tím, co ten Kant a ten Hume přinesli, s tím to je třeba akceptovat. Oni mají vlastně pravdu. A no tak to by znamenalo všem, že se musí vzdát víry. Oni řekli, ne, nemusíme se vzdát víry. My musíme jenom jinak koncipovat myšlenku zjevení. My musíme rezignovat na tu dosavat rozšířenou propoziční teorii zjevení, která teda, jak jsem vysvětlil, předpokládá, vidíte, ten důkaz možnost toho důkazu existence. A musíme koncipovat nějakým způsobem jinak. No a teď vytvořili jako celou řadu teorií. Ta řada těch teorií, jak říkám, není dodnes uzavřena. Pořád v posledních desetiletích zase vznikly nové koncepce.
A jak teda postupovali? No, velice charakteristický je vlastně první z těch myslitelů, a to byl Friedrich Schleiermacher. Nevím, jestli jste to jméno někdy slyšeli, ti nováčkové, myslím, jinak je to jméno známé velice, že byl to teolog berlínský, protestantský, že působil na univerzitě v Berlínu a byl to mladší současník Kantův. A Schleiermacher byl přesvědčen, že my nemůžeme hledat povahu zjevení v nějakých sděleních božích. To není možné. Prý. Že? A kde tedy? Ani v rozumu, říkal, ani v nějakých metafyzických, filozofických předpokladech zjevení, ani v morálce, to bylo proti Kantovi, ani v morálce, nýbrž v citu. A co je to teda zjevení? Zjevení je vlastně náboženský cit. Všichni jste jistě někdy prožili, abych to přiblížil, to Schleiermacherovo pojetí, nebo všichni možná ne, ale někteří z vás určitě. Jste prožili, že jste se zúčastnili třeba nějakých liturgických obřadů, anebo jste četli písmo a četli jste tak jako chladně a pojednou vás nějaká myšlenka jako přímo uchvátila, zalil vás takový oblažující, povznášející pocit a to je ten typický náboženský cit. Takovýmhle citům, které vznikají při takovýchto příležitostech, říkáme náboženské city. A Schleiermacher se domníval, že zjevení spočívá právě v tomhletom citu. To není žádné poučení boží, žádná, jak se posměšně říkalo, informace, která k nám přichází ze zjevení, nýbrž je to ten cit, který tím, že se zabýváme tím takzvaným zjevením, písmem a tak dále, tak se v nás probouzí. To je prý zjevení. Tak na tomhle Schleiermacherově názoru jistě něco je opodstatněné. Co je na něm opodstatněné? To, že náboženský život je vždycky city provázen, a to emoce, to jsme velmi silnými city, se říká emoce, že? Dokonce velmi silnými takovými city, pocity, ale jejich příčinou je víra v existenci něčeho objektivního, na těch citech, vůbec na lidském vědomí, nezávislého, objektivně existujícího Boha. Potud teda můžeme tedy, na tom, že tedy ty city existují, s tím můžeme souhlasit. Já s tím teda aspoň souhlasím, jestli s tím souhlasíte vy, to už je v tomto okamžiku vaše věc, ale já jsem o tom přesvědčen, že ten důraz na cit je opodstatněný, ale pozor, ten cit může být vyvoláván pouze něčím, co existuje mimo oblast citu. A co je oblastí citu? Lidské vědomí. Když tedy Schleiermacher umístil zjevení do oblasti citu, čili do oblasti lidského vědomí, tak se můžeme zeptat, která věda se zabývá city, ale stavy lidského vědomí. No, psychologie, nebo obecně i antropologie. A to tedy znamená, že tímhletím svým rozhodnutím Schleiermacher náboženství nebo teologii přeměnil z vědy o Bohu na vědu o člověku, o lidských citových prožitcích, o něčem subjektivním. První, kdo na tohle to upozornil, a to velice výsměšně, byl odpůrce ovšem náboženství, myslitel asi vám známý, třeba i ze střední školy Ludwig Feuerbach. Že Ludwig Feuerbach přišel s tou tezí, že moderní teologie je, ale ona i ta starší podle něj, ale zejména, a demonstroval to právě na Schleiermacherovi, že teologie je vlastně antropologie. Maskovaná, je to jako antropologie v převleku něčeho víc, než ve skutečnosti je. Tak to je ta kritika teda toho
Já myslím, že je to kritika, osobně se domnívám, že tato kritika je oprávněná. Takže tu máme toho Schleiermachera. Schleiermacher je jenom jeden příklad. To je vlastně ten první, kdo přišel s alternativní teorií zjevení. Že? No a jaké jsou ty teorie pozdější? Je jich teda celá řada a o jejich typologii se pokusil asi před 30 lety, a já myslím, že celkem značným zdarem, americký teolog, jmenuje se Avery Dulles. Jestli vzpomínáte, starší možná, Dulles byl také státním sekretářem v 50. letech americkým. Je to ten, kdo modeloval to rozdělení světa na tu zónu americkou a tu sovětskou, že? Té studené války, to vlastně pochází z Dullesovy doby. Tento teolog Dulles je vlastně jeho synem, oni byli presbyteriáni, ten mladý Dulles konvertoval ke katolictví a stal se dokonce jezuitou a posléze dokonce kardinálem. No tak ten napsal knížku Models of Revelation, modely zjevení, že? Tak tam klasifikuje ty další typy zjevení, asi na šest skupin, ano. Tak to my nemůžeme probírat všechno a taky myslím, že to jeho dělení není, ta kniha je výborná, je to standardní teda dílo, které vyšlo v mnoha vydáních, ale myslím, že se to dá dělit jednodušeji a přesvědčivěji. Já bych rozdělil teda ty teorie zjevení na takové, které to zjevení kladou do oblasti lidské subjektivity. Prototypem je Schleiermacher. A takové, které kladou to zjevení do lidských dějin. Zakládá na myšlence, že Bůh se zjevuje v samotných lidských dějinách. Tak já bych něco řekl k několika myslitelům, kteří teda zastávají tyhle teorie. Tak z těch takových současnějších jsou to myslitelé, kteří jsou oba dva ovlivněni existenciální filozofií. Jeden z nich, Karl Jaspers, je dokonce sám považován za jednoho z tvůrců existenciální filozofie, a druhý, Heidegger, náleží k té větvi ateistické. Ale existuje teolog Rudolf Bultmann, který převzal základní myšlenky té Heideggerovy teologie. Oni oba dva páni profesoři učili spolu v Marburgu a mívali společné semináře, takže k tomu ovlivnění došlo tímhle způsobem. Čili ten Bultmann převzal jaksi tyhle myšlenky, tu jeho analýzu, Heideggerovu analýzu těch existenciálních prožitků člověka a učil, že zjevení právě spočívá v určitých prožitcích, které ovšem nejsou city, nýbrž jsou to určité existenciální prožitky, které lze klasifikovat podle zásad Heideggerovy filozofie. Námitka proti tomu je, že to vlastně sice znamená ve srovnání s tou trochu naivní teorií, tedy Schleiermacherovou, pokrok vpřed, že určité prohloubení. Ale nakonec zase to zjevení se trvává kde? Zase je to určitý stav lidské subjektivity. Zase není vyvoláváno něčím objektivně existujícím, nějakým bohem, který by existoval mimo vědomí. Ten se škrtá prostě. A to u Schleiermachera, ten to říká výslovně, ale u Bultmanna také, že? Zajímavější, myslím, a v českém prostředí také více rozšířená, je teorie zjevení u Karla Jasperse. Jaspers také vychází z toho, že v lidském vědomí teda existují určité stavy lidského vědomí, ale teďko tu námitku, že je to tedy vlastně něco subjektivního a že teologie je vlastně antropologie, tak jí předchází tak,
že v těchto subjektivních stavech se objevuje něco, co už prý nejsou subjektivní stavy, no a to by nás zajímalo, co to je. A on odpovídá rozsáhle, teda v rozsáhlých spisech, že je to něco nepředmětného, ungegenständlich, něco, co se nemůže stát předmětem, co sice nějak máme o to jakýsi prožitek, ale nemůžeme o tom vlastně žádnou teoretickou větu říct. No, námitka proti tomu, že ono nejenom, že o tom nemůžeme říct, jestli je to nepředmětné, žádnou teoretickou větu, ale my bychom o tom nemohli mluvit vůbec, kdyby tomu tak bylo. Protože co je základní strukturou lidské řeči? Subjekt predikátová dvojice. Subjekt to vyjadřuje nějaký předmět a predikát mu přisuzuje nějakou vlastnost. Řeknu, že růže je červená, tak růže je nějaký předmět a ta červená, ten přísudek, ten vyjadřuje nějakou vlastnost. To je základní jednotka lidského vyjadřování. A jestli tedy má být tedy to božské něčím nepředmětným, tak se naprosto vymaňuje z toho, abychom o tom cokoliv řekli. Ale dokonce i cokoliv mysleli. Protože i naše myšlení má tuhletu strukturu předmět a jeho vlastnost. Ta řeč to jenom reflektuje, že? Takže jsou s tím spojeny tyto teda nepřekonatelné, podle mého názoru nepřekonatelné obtíže. Ale je to rozšířeno i u nás, i v dnešní době. Možná, nevím, jestli máte tu zkušenost, já jsem ji prožil teda mnohokrát, že s někým mluvíte a řekne mu, no ty seš vlastně teda ateista. On řekne, ne, to nejsem, já věřím v něco. Já věřím, že existuje nějaké X. Možná jste to také slyšeli od lidí, že no jo, něco. To je právě to heideggerovské nepředmětné, že? Když se ho zeptáme, a co to něco je, pokrčí rameny, o tom se nedá hovořit. No tak vidíte, že ono to vypadá hodně odtažitě, ta Jespersova teorie, ale ve skutečnosti se s ní shledáváme mezi svými ve svém okolí často. Možná, že ji dokonce někdo bez děky zastáváte. A nevěděli jste, že to je vlastně takový jako spopularizovaný Jaspers. Tohleto stanovisko. Tak tolik bych asi řekl k té jedné cestě, kterou tedy reagovali na tu situaci, že důkaz existence je nemožný někteří křesťanští myslitelé. Jak bychom tu cestu charakterizovali co nejstručněji? Je to tedy zjevení přenesené do lidské subjektivity, do lidské niternosti, do lidských prožitků. S popřením jejich objektivního korelátu. Tak už vidíte, máme teda, abych tu červenou nit před vámi, máme teda tu cestu klasickou. To je ta novotomistická cesta, nebo novoscholastická. Návrat k pramenům a popření teda toho vývoje nastartovaného Kantem a Humem. Druhá cesta je přijmout ten vývoj, ale v jeho rámci hledat pro to zjevení nějaký úkryt, kde by bylo před tou argumentací v bezpečí. První řešení lidská subjektivita. Tady jsem vám předvedl několik takových ukázek myslitelů, kteří jdou tímto směrem. Ale ještě jiná cesta také. A to je to, už jsem se o tom zmínil, je to ta cesta přesvědčení, že zjevení dochází v lidských dějinách. Tahle ta cesta má svůj původ u německého myslitele Hegela. Hegel byl přesvědčen, že příroda má určitý duchovní základ, on mluvil o idei, a ten duchovní základ v přírodě přichází pozvolna na povrch
začíná se projevovat zjevně, ten základ je zprvu skryt, je jenom latentní, jako v té přírodě, pak přichází k sobě a kde k němu přichází? V lidském vědomí. Člověk, primitivní člověk, původně ještě nedovedl toho ducha od hmoty vlastně odlišit. Primitivní formy náboženství, fetišismus, tam se uctívá fetiš. To bývá nějaký přírodní předmět, nějaký kámen nenápadný, strom, nebo nějaký rukou vytvořený idol a podobně. A ten primitivní člověk sice v tom vidí něco duchovního, ale nedokáže to prý ještě oddělit jaksi od toho hmotného substrátu, v němž ta idea se skrývá. Že? Ale postupem doby odděluje se ta idea, víte, ta idea, to duchovní u Hegla, ono je to totéž, co si člověk myslí, tak to také je. To je prostě jeho takový princip, že toho jeho idealismu takzvaného. Ten Bůh vzniká v dějinách tím, že si ho člověk postupně lépe a lépe uvědomuje. Uvědomuje si ho zprvu jako předmět od sebe oddělený. A to by bylo to naše křesťanské, že? Jenže to ještě není konec vývoje. Konec vývoje je, že ten duchovní princip se spojuje s člověkem a teprve v lidském vědomí si uvědomuje sám sebe. No tak to se zdá být na první poslech hodně divoké, vidíte. Ale taková je ta... Ten v jehož vědomí se tohle odehrálo poprvé, má být v tomto pojetí teda Ježíš Kristus, že? A to, čeho dosáhl Ježíš Kristus, ale není nějaká jeho jedinečná výsada. Jeho jedinečná výstava v tom spočívá v tom, že je první. Ale on má sloužit jako paradigma k jakémusi stavu, ke kterému jsme povoláni všichni vlastně. Všichni toho boholidství, jakého si máme dosáhnout. S tím, že tedy ten Bůh dochází svého sebevědomí až v našem vědomí. No tak tohleto v téhleté podobě to zůstalo teda pouze myšlenkovým majetkem Heglovým. To nikdo jako tak v takto, nebo ano, přijali to někteří v jeho době, ale je jich málo a ta heglovská pravice takzvaná brzo zanikla. Ale některé ty základní myšlenky přeci jenom jsou přijímány. Totiž, že se náboženství jaksi vyvíjí. Že ty náboženské představy se vyvíjejí, sice se říká, většina těch křesťanských stoupenců, Bůh je dokonalý a je mimo ty dějiny, ale v dějinách se vyvíjí ty naše představy o Bohu. Až dosáhnou jakéhosi maxima. A toho maxima mají dosáhnout, podle některých při paruzii, při druhém návratu Kristově. No tak takovouhle teorii, ta je dneska, to jsou rozšířené teda teorie a takovým jejich protagonistou je německý nedávno zesnulý teolog, mnichovský dogmatik, protestantský samozřejmě, Pannenberg, Wolfhard Pannenberg. Pannenberg tedy učí, že Bůh se vyvíjí v dějinách, Bůh ještě není. Bůh bude Bohem vlastně pro nás, bude Bohem až teprve na konci světa. Zatím i Ježíš Kristus je pouhé provizorium, v němž teda žijeme. A co je teda zjevení? No ten proces dějiný, tím se Bůh zjevuje. A tohle to je ta myšlenka, že je Bůh takovýhle proces, v nímž se sám manifestuje, to je ovšem autenticky Hegelova myšlenka a Pannenberg se k Hegelovi také otevřeně hlásí. Také na katolické straně se teda k Hegelovu dědictví mnozí hlásí, jmenovitě a výslovně ten známý, to jméno asi jste snad všichni slyšeli, Hans Küng, víte, ale velký vliv měl Hegel také na Karla Rahnera a na jiné tedy nebezpečí
tohoto pojetí je, že kdo je přijme, tak není opatrný vůči dějinám. Je třeba být opatrný vůči trendům a tendencím, které se... Oni nemusí být vždycky, nemusí vždycky směřovat k dobrému. Tady je třeba velké opatrnosti. Když to, kdo se postaví na stanovisko té hegelovské nebo z Hegela odvazené představy, že Bůh se zjevuje v dějinách, tak ten dějinám plně důvěřuje, svou víru nemusí vlastně hájit, protože Bůh sám ji obhajuje tím dějinným procesem, kterým se uskutečňuje. A člověku zbývá to otevřít se tomu světu. Jak často to slyšíme, otevřít se, že křesťané se musí otevřít světu. Ale přitom se neříká, že je v tom světě třeba rozlišovat, co v něm může ten křesťan schvalovat a co musí odmítnout. Ne, sám ten proces garantuje svou povahou, sám sobě zaručuje, že směřuje tím pozitivním směrem. V tom je teda podle mého názoru nemalé nebezpečí teda téhleté teorie. No tak tím jsem vám dal takový přehled těch základních tendencí v současné, teda já ji říkám postortodoxní teologie. Proč? Protože ta ortodoxní teologie, ta trvá na propoziční teorii zjevení. Ta postortodoxní se jí vzdává ve prospěch buď to teda zjevení chápaného jako po nějaké stránce pochopenou lidskou subjektivitu, anebo jako dějinný proces. Takto. Začínáte studovat filozofii na teologické fakultě. Proto si myslím, že tohle, co jsem vám řekl, jsou témata, kterými se tady budete určitě zabývat. Já dosud učím na filozofické fakultě a rád bych vám řekl, v čem já vidím rozdíl mezi výukou, kterou poskytujeme studentům na filozofické fakultě, a tou, jakou tady podstoupíte vy. Ten rozdíl je značný a stojí za to, abyste se s ním seznámili hned na počátku. Na filozofické fakultě se filozofie učí podobně, jako se učí literární dějiny. V literárních dějinách se učí studenti o Dantovi a o Shakespeareovi a o Miltonovi a o jiných velikánech teda evropské literatury, ale nezaujímají k ním žádné stanovisko. Někdo si oblíbí toho autora, jiný ono, ale stanovisko nezaujímají. A takhle podobně se učí filozofie na teologické fakultě. Máme tam skvělé odborníky na autory, máme výborné odborníky na antickou filozofii, je tam někdo na středověk, na Descarta, na nověkou filozofii, na německý idealismus, tam máme několik brilantních teda odborníků. Každý se zabývá tím svým autorem, filologickou takovou akribii ho interpretuje, vykládá, ale filozofii jako takovou, filozofii, která řeší nějaké problémy, tak ta se tam nepěstuje. Přicházejí tam mladí lidé s takovým nadšením, protože se tam dozvědí řešení nějakých svých osobních filozofických problémů, které je zaměstnávají. Víte, jsou potom jako zklamáni, protože nic takového jim tam nikdo neřekne, nýbrž jsou poučováni a velice jaksi po odborné stránce na velmi dobré úrovni dneska. V jednotlivých autorech, ale to vlastní stanovisko, to je jejich soukromou věcí. Kdyby tam nějaký student, kdyby přišel za nějakým učitelem, který se zabývá třeba německým idealismem a ptal se ho teda na řešení nějakých svých problémů, které ho osobně zajímají, no tak by ho uvedl do rozpaku.
Ten učitel řekl, já vás prosím tady poučím o Fichtovi, o Kantovi, o Hegelovi, o Schellingovi, že o tom vám jsem schopen podávat informace, ale tohle je vaše soukromá věc. Takto se učí filozofie na Filozofické fakultě. Já jsem sám teda učitelem filozofické, dosud jsem učitelem filozofické, zítra tam mám první přednášku, ale tak je to informace z prvního pramene. Takhle tam ta výchova filozofická probíhá. To víte, že je to velice cenné. Ale dá se to dělat taky jinak. A jinak se to nutně musí dělat na teologické fakultě. Z povahy věci. A jak jinak? V tom smyslu jinak, že každý učitel zde, který vás bude učit, stojí za tím, co učí a bude to hájit. A bude vás přesvědčovat. A vy s ním musíte, to bude dokonce vaše povinnost a budete v tom cvičení, abyste mu dovedli inteligentně třeba oponovat. A abyste si utvořili sami svůj názor v konfrontaci s jeho názorem, který on bude hájit. To na Filozofické fakultě takto se tedy filozofie nevyučuje. Nikdo z učitelů, kteří tam dneska je, neučí tak, jako u vás budou učit všichni vaši učitelé s tou osobní určitou angažovaností. Tak to je podstatný rozdíl. Jasné je, že při tomto druhém způsobu výuky vznikají i názorové různice. Jednak mezi učiteli, jednak i mezi třeba žáky a učiteli, posluchači a učiteli. Že vznikají různé směry, které řeší různé otázky různě. A někdy jsou tady podstatné rozdíly. Ale to je samo o sobě velmi dobře. To je třeba podporovat. Ale je tady jedno nebezpečí. A na to bych vás rád na konci toho svého výkladu jako upozornil. Je v tom nebezpečí, že ty názorové rozpory se promění v osobní napětí, v osobní animozity a eventuálně v krajním případě v osobní nepřátelství. A k tomuhle, když dojde, tak to je potom velmi špatné. Dovolte mi, abych na závěr, já nevím, znáte jméno Suárez? Asi mnozí ano, víte, někteří ne. Je to velký scholastický filozof z konce 16. do začátku 17. století. Zemřel roku 1618, 2 roky před jakou bitvou? 1618. 2 roky před bitvou na Bílé hoře. Že? Tak, a ten napsal toto. A tím bych se s vámi dnes rozloučil. Jsou to slova, která bychom si měli všichni dobře uvážit. Všichni nechceme zajisté nic jiného, nežli pravdu hledat a k ní dospět. A jsou-li mezi námi různosti a půtky myšlenkové, jednota společného cíle musí zabránit, abychom si nemysleli, že tím pozbýváme křesťanské lásky, anebo že se lidská srdce osudově rozdělují. Děkuji vám. Já bych s dovolením sám zkusil položit první otázku, takovou spíš zvědavosti. Vy jste zmiňoval mezi těmi autory, kteří nahrazují to propoziční zjevení jakýmsi subjektivním typem zjevení, jste zmiňoval Karla Jasperse a také jste zmiňoval, že jeho vliv dosahuje značně i do českého prostředí, mezi české badatele, a protože jste kromě velkého znalce taky velký pamětník, tak bych vás možná poprosil, kdybyste o tohle řekl něco dalšího, o českém vlivu Karla Jasperse a tohle pojetí zjevení mezi českými mysliteli. Ten vliv Karla Jasperse, který ve světě už vlastně pominul, ale u nás dosud jako je dost silný, přetrvává, tak souvisí
životem a dílem zesnulého, dneska před několika lety zesnulého českého filozofa, evangelíka, protestanta Ladislava Hejdánka. Ladislav Hejdánek vystudoval filozofii ještě před převratem v roce 1948, ale těsně před ním. Stal se doktorem filozofie, ovšem potom přes svoje nesporné velké nadání na univerzitě působit nemohl, takže pracoval jako překladatel a tak se všelijak živil, organizoval všelijaké takové ty bytové semináře a tak dále, až do doby charty, kdy se stal, tedy signoval chartu a stal se jedním z jejich předních členů. No, dost si zkusil, tedy já jsem s ním udržoval přátelské styky, byl velmi pronásledován a choval se neobyčejně statečně. No a potom po převratu se rychle stal docentem a profesorem na Filozofické fakultě, že? A velice úspěšně působil, ovšem nedlouho, on tady byl věk, že on byl ještě starší než já. Myslím, že byl ročník 1927, jestli jsme po 26, tak nějak. Tak a zemřel před několika lety v Písku. No a to jeho působení na Filozofické fakultě bylo neobyčejně úspěšné, on byl taková oslňující, velice přitažlivá osobnost, tak měl na těch svých přednáškách opravdu nabito a on se orientoval myšlenkově právě na dílo Karla Jasperse. A také o tom napsal takovou knihu, je to vlastně soubor jeho článků, vyšlo to v nakladatelství Oikumene hned v 90. letech, Nepředmětnou myšlení a ještě někde, teď už ne, v náboženství a v myšlení, tak nějak se jmenuje. Je to soubor teda jeho příspěvků k této tématice. Tak ten jeho vliv byl teda značný a trvá do dneška v tom smyslu, že byl založen archív teda Ladislava Hejdánka, kde se sbírají jeho rukopisy a tak dále. On toho mnoho vlastně za život nevydal, protože neměl možnost, že většina toho jeho aktivního života se odehrála v době totality, kdy se teda publikovat nedalo. No, tak až po tom převratu. Takže jednak vyšly ty jeho rukopisy a jednak také, ale hlavně, myslím, to jeho neobyčejně sugestivní, bych řekl, přímo působení na Filozofické fakultě to způsobilo, že jeho myšlenky mají dosud v tom našem českém prostředí takovýhle ohlas. Tak to je ta odpověď na tu otázku, kterou jste, pane proděkane, položil. Já bych měl otázku teda, vy jste tak trošku zmínil důkazy boží existence a že existují filozofické systémy, ve kterých se vlastně dají sestrojit a nějaké, ve kterých se sestrojit nedají. Tak já bych se vás chtěl zeptat, mám takový pocit, že v současné době, hlavně v západní společnosti nebo v světě, tak vládne analytická filozofie, nebo že si ji mnoho filozofů zabývá, tak jestli se právě důkaz boží existence dá sestrojit v této analytické filozofii? Nebo kdybyste třeba uvedli nějaký příklad, jestli ano, nebo to nějak trošku více přiblížil tuto problematiku? Víte, on to není nějaký myšlenkový systém, ona je to spíš metoda, jak řešit filozofické problémy. A ta metoda spočívá v tom, že se vychází vždycky z analýzy jazyka, kterým o těch problémech mluvíme. A to je velice plodné, samozřejmě, ale není to nějaký názor ještě filozofický, je to metoda, vidíte. A ta metoda je ale naprosto podobnou, velice podobnou metodou postupovali také scholastičtí filozofové. Proto to spojení té analytické metody s tou tradiční scholastickou filozofií je plodné, já myslím. No, jestli se dá podat důkaz v analytické filozofii, řekl bych, promiňte, ale to nemyslím nějak, otázka není dost dobře položena, víte, protože metodou nemůžete ano, metoda, tedy takhle analytická filozofie poskytuje metodu, ale teď ještě musíte mít nějakou látku, na kterou a tu už vám analytická filozofie neposkytuje, že? Tu látku musíte si jaksi vyčerpat odjinud.
A je pravda, že touto analytickou metodou byly konstruovány důkazy existence Boží, a to vícekrát, také prostředky analytické filozofie, prostředky formální logiky, moderní, matematické logiky. Že? To je potom takový důkaz, když se do něj pustí teda ti logici, a tak se stává jako velmi obtížným. Teda. Zatímco ta základní myšlenka je prostá, tak když se to potom, jak si chce říct, zevrubně každý krok odůvodnit a tak dále, tak se to najednou stává velice, když se to exaktně chce podat, tak se to stává docela jako složitým. No, kdo ho zastává? No, těch myslitelů je velice mnoho. Myslím, v posledním čísle toho našeho časopisu studia neoaristotelika, jak jsme to nazvali, tak tam je článek, a teď si nevzpomínám na toho badatele, je to nějaký z anglosaské jazykové oblasti, má pokus o rekonstrukci důkazu existence Boží z Tomášova spisu De ente et essentia, prostředky současné modální logiky. No tak, ale to není nějak ojedinělý tento pokus. Těchto pokusů je hodně. Promiňte, já tak už jsem trošku v letech a nevybavují se tak ty tituly těch knih, ale vím o nich, a pokud navštívíte seminární knihovnu, tak tam vám tedy kolegové mladší poradí. Ale takové pokusy existují a je jich celá řada teda. Ano. Můžu se vás zeptat, co si myslíte o východních vírách, jejich filozofii a pojetí Boha? Ovlivňuje nějak vaši práci i východní filozofii? No tak musím se vám přiznat, že mou osobní práci to neovlivňuje. Já o těch východních filozofiích, jako je indická, čínská, víte, o tom málo vím, nezabýval jsem se tím někdy jaksi podrobně. Pokud je o filozofii ortodoxie, no tak s tou máme vlastně velice mnoho společného, tak to jistě. Myslím teda pravoslavné církve, jestli si máme, no tak to je nám samozřejmě, ta jejich teorie je nám velmi blízká. Samozřejmě pravoslavní teologové také zastávají to, čemu se na západě říká propoziční teorie zjevení. Myslím, že to jména ani neužívají, protože u nich je to, v jejich oblasti je to pořád ta jedna jediná. Že? Tak promiňte, je to dostatečná, protože vám říkám pravdu sám o sobě, že těmito věcmi se nezabývám. Já bych se, pane profesore, rád zeptal, vy jste zmínil dva významné autory, Humea, Kanta, pak ještě další. Oni vlastně působí v době, kdy ta Evropa je politicky velmi otřesená tou francouzskou revolucí. A tudíž se proměňuje vlastně politické prostředí v Evropě. I v politické společenské oblasti se stále více do středu dostává právě ten člověk sám o sobě, bez jakékoliv metafyziky. Takže ty otázky víry spjaté s křesťanstvím jsou vlastně problematizovány nejen filozoficky, ale i politicky. A teď by mě zajímalo, nakolik si myslíte, nebo co si vůbec myslíte o tom problému, že zhruba od té francouzské revoluce je mnohem obtížnější uchovat si nějakou jako neproblematičnost víry a co může být v této epoše vlastně pro člověka nějakou novou oporou, aby nepodlehl té bezměrné relativizaci, která tehdy vlastně tu Evropu zasáhla a jako evidentně pokračuje do naší současnosti. Máte pravdu, že tak jako zrelativizoval tu tradiční víru ti myslitelé typu, teda především Kant a Hume, ale bylo jich víc podobně smýšlejících, ale tohle to jsou ti koryfeové, že? Tak v sociální oblasti zase francouzská revoluce, ale ten proces takové té antropocentrizace
z toho někdejšího teocentrismu, ten je, jak má správně říkáte, pane docente, širší, že jo. Jak já bych se mu osobně ubránil tím, že se osobně přikláním k tradičnímu křesťanství. A to znamená, že jako filozof se dávám tou první cestou. Odmítám tuto filozofii, která znemožňuje v posledku teda ten důkaz existence Boží. Usiluji o obnovu naší klasické filozofie křesťanské, anticko-středověké, že? A mám dojem, že ve spojení s těmi výdobytky, jsou tady v té moderní filozofii také velké výdobytky, že když se nám podaří to dobré spojit s tím starým, například právě analytická filozofie přináší mnoho takových podnětů, kterým lze zvědečtit tu dosavadní tradici aristotelsko-tomášovskou, tak to má šanci. A že to je ten zápas, který bych rád sám pro sebe i pro druhé vybojoval. Rád bych dal teda možnost na poslední dotaz. Prosím. Já bych se vás ráda zeptala, co vás nejvíc těší na předávání znalostí a zkušeností studentů? Takový zvláštní moment, když se mi něco podaří vyložit a najednou na tváři některých, oni jsou různě vnímaví, proto ti studenti, najednou se objeví úsměv takový. A ten úsměv jako prozrazuje, aha, teď jsem pochopil. A ty jsi mě pomohl, ale to už si ten student neříká. To si říkám já a já jsem mu k tomu pomohl. A to mě naplňuje radostí. To je pro mě taková jaksi určitá satisfakce.